Pane Tomáši, říkáte ne základnám, ale teprve až se rozhodne o tom, zda se vůbec jednat bude nebo nebude, pak můžete teprve předkládat argumenty proti. I vám vadí už to, že český stát o základnách bude s USA jednat? Jistě, mně to přijde značně absurdní, že česká vláda se hodlá zabývat jednáním o něčem, co si nepřeje 70%, tedy většina obyvatel téhle země. A mě to připomíná situaci před listopadem 89, kdy také politici dělali rozhodnutí nehledě na to, co si myslí většina obyvatel téhle země. To je podle nás nepřípustné a proto jsme proti tomu, aby se na tu notu odpovědělo kladně a jsme proto, aby se Česká republika do tohoto systému nezapojovala tak, jak to například učinila Kanada nebo Maďarsko. My máme samozřejmě jako suverénní stát právo se do takového systému zapojit, ale i nezapojovat. A nevidím důvod, proč bychom se do něj měli bezhlavě zapojovat, jenom proto, že s tím návrhem přišly Spojené státy. Kdyby s tím návrhem přišlo například Rusko, zřejmě bychom okamžitě odpověděli, že nechceme se do toho systému zapojit. Ještě iniciativa nezákladnám, pane Tamáši, ani pokud by základna byla součástí NATO, ani tak by pro vás, pro odpůrce, nebyla průchodná. Ne, protože to by na celé záležitosti nic nezměnilo. Faktem by zůstalo, že by se jednalo o krok směrem ke zbrojení, že by to byla nová vojenská základna na evropském území, že by to byl krok vedoucí z iniciativy Spojených států, nehledě na názor dalších spojenců v NATO, nehledě na názor Evropské unie. S Evropskou unií tento systém nebyl vůbec konzultován. V NATO se diskuze na toto téma taky nevede, čili podle nás by to byl stejně nepřijatelný krok, ať už by byl pod hlavičkou NATO, nebo ať už by byl pod hlavičkou Spojených států. Je to krok, který zvýší mezinárodní napětí, protože bude vyvolávat reakci dalších světových velmocí, Rusko bude nutno reagovat, Čína bude reagovat, další světové velmoci a nastartuje se tak nové kolo zbrojení. Čili my jsme proto, protože se nechceme ubírat směrem k míru cestou zbrojení, ale protože jsme přesvědčeni, že cestou k míru a k bezpečí se může docílit jedině odzbrojováním. Jedině tím, když se ty arzenály, ať už konvenčních zbraní nebo jaderných zbraní, budou snižovat, tak pak bude Evropa bezpečná, pak bude svět bezpečný, nikoliv naopak. Zatím děkuji, za chvíli budeme pokračovat. Pane Tamáši, to je otázka teď na vás. To úplné odzbrojení skutečně možné není. Hrozba světového terorismu měsíc po měsíci roste. Jakou máte představu o tom, kdo jiný by mohl čelit této hrozby než Spojené státy svými nejvyspělejšími technologiemi? No tak předně bych krátce reagoval na pana Schwarzenberga. Jednak on neustále opakuje na to, ale tenhle systém nemá snad nic společného, takže to bych rád uvedl na pravou míru. A jednak to, o čem on mluví, to je to světové zbrojení. Rád bych zopakoval fakt, že 48% z celosvětových výdajů na zbrojení vydají právě Spojené státy. Čili pokud je tady někdo, kdo zbrojí o několikanásobně víc než všichni ostatní, tak jsou to Spojené státy. To je jenom na opravu. Jak byste se ale bránil světovému terorismu? To skutečně úplné odzbrojení je prostě utopí. No, pokud já vím, tak Spojené státy bojovaly proti terorismu od roku 2001. Nicméně nemyslím si, že bychom žili na bezpečnější planetě, ale naopak. Ta hrozba terorismu je dnes více přítomná, než byla před 5 lety nebo loni. A je jenom otázkou času, kdy teroristé se dostanou k hroznějším zbraním, kdy se dostanou třeba k jaderné zbrani a pak samozřejmě nastane katastrofa. Proti terorismu se nedá bojovat raketami, proti terorismu se dá bojovat diplomatickou cestou, dá se bojovat měněním mezinárodní napětí nebo snižováním mezinárodní napětí a mírovými dohodami, například dodržováním mezinárodních dohod. A tady Spojené státy nastolily bohužel trend špatným směrem. Například dohoda o nešíření jaderných zbraní z roku 1970 je na mrtvém bodě. A proč je na mrtvém bodě? Protože jaderné velmoci se odmítají vzdát svého jaderného arzenálu. Například Spojené státy mají v Evropě 500 jaderných hlavic. A čili se potom nedá divit, že tenhle ten trend nedodržování těch mezinárodních dohod následují i ostatní země. A to mezinárodní napětí se potom zvyšuje. Podle našeho názoru je potřeba začít odzbrojovat, je potřeba začít odzbrojovat jak jaderné zbraně, tak konvenční zbraně. Je potřeba se navrátit ke stolu, začít znovu jednat o dohodě o nešíření jaderných zbraní, protože jinak hrozí konflikt, jinak hrozí války, jinak se ta mezinárodní situace bude i nadále eskalovat a terorismus jenom poroste. Pánové, já vám všem děkuji za příspěvek do diskuze. Budeme pokračovat někdy příště. Naschledanou.